Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska se podíváme na jedno z nejdrsnějších míst k životu. I přesto bylo opakovaně osidlováno různými vlnami obyvatel. Nejdřív Vikingy a pak Inuity, kteří tam ve větší míře žijí dodnes. Uvidíš sám, čemu musí čelit. Bída v Grónsku je totiž veliká. Za dávných časů se lidé obávali spíš hladu jak smrti. Teď jen k tomu mají velmi drahý internet, ale za stolik se toho nezměnilo. Počet sebevražd v Grónsku je tu jeden z nejvyšších na světě. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď. Začínáme. Grónsko je drsné místo k životu. Představ si krajinu, kde většinu roku panuje mráz, silnice skoro neexistují a vesnice jsou roztroušené po obrovských plochách ledu a skal. Místní se musí spoléhat na zásobování loděmi a letadly, protože prakticky neexistuje žádná silniční síť, která by propojovala města a osady. Chudoba v Grónsku je jiná než v rozvojových zemích, ale přesto citelná. Největší rozdíl je v extrémním počasí. Průměrná roční teplota se pohybuje kolem -9 stupňů Celsia. Téměř nic se tu nepěstuje. Takže jídlo je dovážené a extrémně drahé. I základní potraviny jako mléko, zelenina nebo maso stojí několikanásobně více než v Evropě. Lidé s nízkými příjmy se tak často musí spokojit s nezdravou stravou, levnými polotovary, konzervami nebo instantními nudlemi. Rybolovem se živí zhruba 7 000 obyvatel. Řada ostatních pak žije ze sociálních dávek. To vede k frustraci a sociálním problémům. Alkohol a drogy jsou obrovským problémem, stejně jako domácí násilí a sebevraždy. Právě sebevražd má Grónsko nejvyšší počet na celém světě. Až 100 lidí na 100 000 obyvatel si ročně vezme život, to je 10krát víc než průměr v Evropské unii. Nejvíce trpí mladí lidé do 30 let, a to kvůli sociální izolaci, extrémně těžkému životu, alkoholu a drogám. Řada z nich má také zděděný psychický problém z kolonialismu. Kriminalita v Grónsku je specifická. Na jednu stranu je to bezpečná země, kde nehrozí pouliční násilí nebo organizovaný zločin. Kapsáři, loupeže nebo gangy téměř neexistují. Místní lidé si často nechávají odemčené domy a auta, protože zloději jsou opravdu vzácní. Ale na druhou stranu má Grónsko extrémně vysokou míru násilných trestných činů, hlavně vražd a domácího násilí. V některých letech to bylo v přepočtu až 20 vražd na 100 000 lidí, což je více než ve Spojených státech a některých částech Latinské Ameriky. Možné příčiny jsou velký problém s alkoholem a drogami, protože většina vražd je spojená s opilostí. Až 20% obyvatel má problémy s alkoholem. Mnoho lidí také trpí psychickými problémy. Je zde i extrémně vysoká míra sexuálních útoků. Až 30% žen v Grónsku zažilo sexuální násilí. Mnoho případů není ani hlášeno kvůli stigmatizaci nebo strachu. Grónská vláda omezuje prodej alkoholu a zkouší, jestli to bude mít vliv na počet vražd, sebevražd, násilných útoků s psychickými problémy a s dalším. V některých oblastech je už teď prodej úplně zakázán. Bydlení je další velký problém. Většina lidí žije v malých, často nevyhovujících domech, které se kvůli extrémnímu počasí rychle opotřebovávají. Nájem je drahý a dostupné bydlení chybí, takže někteří lidé žijí v přeplněných pokojích, kde se tísní různé rodiny. Někoho by mohlo napadnout, že se v Grónsku mají, že mohou jít kdykoliv lyžovat. Opak je ale pravdou, v celém Grónsku je jen pár ploch pro lyžování. Nahoru musíš navíc po svých. Oblíbenějším sportem jsou tak běžky. Zahraniční turisté hodně často využívají exkluzivního heliskiingu. To je, kdy tě helikoptéra vysadí na vrcholu a ty sjíždíš panenské svahy s výhledem na fjordy a ledovce. Ročně Grónsko navštíví 100 000 turistů. Ti obvykle přichází od června do srpna kvůli lepšímu počasí. Turistický ruch je omezený především kvůli chybějící infrastruktuře. Chybí obvykle místa na přespání, vzdálenosti jsou obrovské a to nejdůležitější, klasické silnice v Grónsku nejsou. Mezi městy a vesnicemi žádné nevedou. Kdo si chce koupit auto, musí se připravit na astronomickou cenu kvůli dovozním nákladům. S ním se dá navíc jezdit pouze ve větších městech, jako je Nuuk, kde jsou pouze krátké místní silnice. Ty ale nepropojují jednotlivé osady ani města. Končí na okraji města a dál už vede jen divočina. Cestovat se tak dá jen letadlem, vrtulníkem, lodí nebo v zimě na sněžném skútru. V odlehlých oblastech se stále využívá psí spřežení, především na severu. Důvody, proč v zemi nejsou silnice, jsou jednoduché. Vzdálenosti jsou tak obrovské a krajina tak drsná a měnící se, že by nebylo ekonomicky výhodné silnice postavit a udržovat. Navíc Grónsko, které je největším ostrovem na světě, má velmi malou populaci. Žije zde pouze 56 000 lidí, kteří jsou roztroušeni ve městech a osadách po celém ostrově, který je pokryt ledovcem, fjordy a horami.
To výstavbu silnic extrémně stěžuje. V Grónsku existuje jedna výjimečná silnice. Propojuje letiště Kangerlussuaq s přístavem Sisimiut, vzdáleným asi 150 kilometrů. Na zemi je udusaný jemný štěrk a primárně slouží k pěším výpravám, jízdě na horských kolech a v zimě pro sněžné skútry. Celkově je život v Grónsku tvrdý. Kdo nemá dobrou práci nebo přístup k rybářským zdrojům, nemusí být spokojený nebo nemusí přežít vůbec. Sociální problémy, izolace a drsné podmínky dělají z Grónska místo, kde se žije daleko hůř, než by si mnozí Evropané dokázali představit. Grónsko je bohaté na svoji přírodu, která představuje klíčový pilíř celé ekonomiky. Mezi nejvýznamnější nerostné suroviny patří železná ruda, uran, zlato, diamanty a vzácné zeminy, především neodym, lantan, yttrium, terbium, europium a scandium. Grónsko tak může být potenciálně bohaté, ale zatím vše leží pod ledem a skalami. Největší překážkou je tak extrémní klima, vysoké náklady na těžbu, malá infrastruktura a politická rozhodnutí. Největší naleziště je oblast Kvanefjeld. Dosahují až 75% největších světových nalezišť železné rudy a uranu. Grónská vláda si může rozhodovat o těžbě sama a proto hledá potenciální partnery, kteří by dokázali zajistit nejen získání surovin, ale i jejich zpracování a výrobu komponentů pro moderní energetiku, elektroniku a mobilitu. Velký potenciál má také ropa a zemní plyn, ačkoliv těžba v arktických podmínkách je extrémně náročná a kontroverzní kvůli ekologickým dopadům. Dalším pilířem přírodních zdrojů je rybolov, ve kterém pracuje více jak 10% obyvatel a který tak tvoří většinu příjmů Grónska. Země exportuje do celého světa především krevety, halibuty a tresky. I přes všechen potenciál to na chod země nestačí. Grónsko je tak stále silně závislé na finanční podpoře z Dánska, které ročně poskytuje tzv. Blokovou dotaci ve výši více jak 12 miliard českých korun. Při započítání i řady podporujících projektů to tvoří až polovinu celého grónského rozpočtu. Každý občan tak dostává ročně do státního rozpočtu skoro 215 000 českých korun. To pomáhá udržovat fungování veřejných služeb, infrastruktury, zdravotnictví, sociálních programů a dalšího. Za chvíli ti řeknu, co by se stalo, kdyby Dánsko zítra odešlo. Bloková dotace také pomáhá kompenzovat vyšší náklady na život v Grónsku a nižší daňové příjmy. V Grónsku existuje jednotná daň z příjmu 45%, což je poměrně hodně, ale populace čítá pouze 56 000 obyvatel. Čili přes vyšší procenta zdanění se tolik peněz do rozpočtu nevybere. V některých oblastech je navíc daň snížena na 35%, to záleží na lokální obci. Běžný zaměstnanec v Grónsku tak odvádí téměř polovinu svého platu na daních. Firmy platí 25% daň z příjmů. DPH v zemi není, vše je zase vykompenzované vyššími dovozními náklady. Pro příklad krabička cigaret stojí kolem 300 českých korun. A třeba jízdenka v hlavním městě je za více jak 60 korun. Populace hlavního města Nuuk je 20 000 obyvatel. Ti mají k dispozici 4 autobusové linky. Dánsko si nechce nechat Grónsko uniknout kvůli jeho strategickému významu. Ostrov je přesně mezi Spojenými státy, Čínou, Ruskem a severskými státy Evropy. To z něj činí geopoliticky klíčovou oblast. I samotné přírodní zdroje představují potenciální ekonomický přínos. A upřímně, Dánsko je velmi malá země, o kterou je zájem především proto, že mají Grónsko. Stejným příkladem malé země, jako je Dánsko, může posloužit Česká republika, kterou v zahraničí kolikrát málo kdo dokáže najít na mapě. Jenomže Grónsko chce být samostatné. Má sice od roku 1979 svou autonomii, která byla ještě v roce 2009 posílena zákonem o tzv. Samovládě. Dánsko si stále ponechalo kontrolu nad klíčovými oblastmi. A ačkoliv v řadě obyvatel preferuje vlastní identitu nad pomocí ostatních, nikdo si nedokáže detailně představit, co by se jim stalo, kdyby Dánsko zítra odešlo. Grónsko by se ocitlo v politické nejistotě, protože by bylo nutné se rozhodnout, jakým způsobem bude spravováno. I když má Grónsko vlastní vládu a parlament, řada agend spadá pod Dánsko. To zajišťuje zahraniční politiku a diplomatické kontakty. Grónsko v roce 1985 opustilo Evropskou unii. Tím pádem po odchodu Dánska by muselo vyřešit svou vlastní obchodní politiku s okolními zeměmi, uzavřít nové dohody, domluvit se na těžbě a na rybolovu. Nejvíc by ale trpěli finančně. Přišli by totiž o blokovou dotaci a další podpůrné projekty. Nová vláda by tak musela rozhodnout, co z veřejných služeb omezí nebo přestane financovat. Tím by se celá řada místních služeb kvalitativně zhoršila nebo přestala existovat úplně.
Grónsko už teď má problémy získat lékaře pro onkologii, kardiologii a neurologii nebo pokročilé zdravotní přístroje. Na vyšetření a zákroky musí obyvatelé cestovat do Dánska. Vláda by tak musela najít náhradu jak za pracovníky, tak za vypadlé příjmy. S nejvyšší pravděpodobností by prodávali cokoliv na svém území za zvýhodněných podmínek a cen. Země je silně závislá i v měnové politice. Nemají svou vlastní měnu, používají tak dánskou korunu. Ta je pevně navázána na euro v rámci evropského mechanismu směnných kurzů. Dánská národní banka určuje úrokové sazby, měnovou nabídku a stabilitu měny. Grónsko nemůže tisknout peníze ani ovlivnit měnovou politiku podle svých potřeb. Inflace v Grónsku se řídí inflací v Dánsku, i když kvůli odlišnému trhu jsou hodnoty odlišné. Stabilní inflace se dorovnává vysokým dovozním nákladům. Na trhu je omezená konkurence kvůli malému rozsahu trhu, kterým dominují především státem vlastněné společnosti. Přechod na vlastní měnu by tak byl příliš riskantní a drahý. Ten největší problém by byla bezpečnost a obrana svého území. Země by se ocitla bez podpory a mezinárodního respektu. Tím, že nemají vlastní armádu a nejsou v NATO, by byli okamžitě ohroženi příchodem jakékoliv armády. Bez Dánska by bylo nutné, aby Grónsko buď zřídilo vlastní obranný systém, na který by nemělo technické vybavení a lidi, neměli by ani finance. Druhá možnost je uzavřít nové obranné dohody s jinými zeměmi, které by opět museli dostat něco z grónského území. Grónsko už teď hostí americkou vojenskou základnu ve městě Thule, která je součástí širšího bezpečnostního rámce mezi Dánskem, USA a NATO. USA má zajišťovat stabilní bezpečnostní podmínky v oblasti. K tomu se váže i supertajná základna s ještě tajnějším vojenským projektem, který tam dřív stavěli a testovali. Cíl Spojených států byl vybudovat síť stovek zařízení pro odpalování jaderných hlavic skrytých pod ledem, které by v případě konfliktu mohly zasáhnout Sovětský svaz. Projekt selhal hlavně kvůli nestabilnímu ledovému podloží. To se neustále pohybovalo a to způsobovalo deformace tunelů. Základna Camp Century byla po ukončení projektu ponechána svému osudu. To znamená, že pod ledem zůstalo mnoho radioaktivního odpadu. V případě tání ledu tak hrozí, že se tento materiál dostane do životního prostředí Grónska a moře. Pojem samostatnost tak nemá v Grónsku reálné opodstatnění. Stává se maximálně politickým argumentem, tedy nástrojem pro zvolení kohokoliv, kdo vzbudí v lidech národní identitu. Pokud by se i přesto v referendu většina obyvatel vyjádřila pozitivně o odtržení od Dánska, je velká pravděpodobnost, že by se pak kvůli odvrácení krachu konal v zemi velmi rychlý výprodej čehokoliv grónského. V poslední době projevili vážný zájem o území Grónska Spojené státy a z minulosti i Čína a Rusko. Velký zájem by určitě měly i severské státy Evropy nebo Kanada, vedle které se země nachází. Zájem mají ne kvůli tomu, aby tam bydleli, ale především kvůli nerostným surovinám a obchodním cestám, které se přes arktickou oblast výrazně zkracují. Roztání ledu tak může výrazně ovlivnit globální obchod. Grónsko chce každý získat také proto, aby ho nezískal ten druhý. Čína i Spojené státy už před nějakou dobou projevili vážný zájem získat v Grónsku svůj vlastní přístav. Donald Trump se několikrát vyslovil o vojenském převzetí Grónska. I kdyby o tom skutečně usilovali, taková akce by měla obrovské diplomatické, vojenské a geopolitické důsledky. Místo získání kontroly nad Grónskem by pravděpodobně vedla k podobnému scénáři, jako v případě ruského vpádu na Ukrajinu. K mezinárodní izolaci USA a k případné eskalaci napětí mezi velmocemi. To by pak jasně mohlo vyústit v neustálé obrušování rohů ze strany Spojených států, Číny a Ruska. USA by tím hlavně ztratilo velmi významného spojence, který jim dává tajné informace o Rusku. Určitě si řekneš, že mají toto info od někoho jiného ze severu, ale není to tak. Finsko se s Ruskem nemají rádi, protože se obává násilného vniknutí na své území. Už se to několikrát stalo, Finsko si dokázalo uhájit své hranice. Pak jsou tu pobaltské státy, ty mají všechno, jenom ne dobré vztahy s Ruskem. Celou dobu se obávají krymského scénáře, kdy cizí země udělá rychlé referendum a získá území kolem svých hranic. Pak je tu Norsko, které sice je v NATO jako zakládající člen, ale rozhodně nemá dobré vazby s Ruskem. Po Napoleonově konci po bitvě u Waterloo musel dánský král postoupit Norsko-Švédsku. Rozpadla se tak Dánsko-Norská unie a začala Švédsko-Norská. No a pak po roce 1905 Norsko získalo svou samostatnost. Jen si museli svoji zahraniční politiku dělat sami. S Ruskem navázali dohodu o společném využívání rybářských zdrojů v Barentsově moři. Válka na Ukrajině a přijetí protiruských sankcí na tom nemělo vliv. Dohoda je pro obě země ekonomicky výhodnější, než se jí vzdávat. Ostatní vazby jsou však přetrhané a vztahy napjaté. Rusku se nelíbí norský přístup jako součást západního bloku proti Rusku a také jejich kontrola nad arktickým regionem, kde má Rusko své zájmy.
V posledních letech se navíc v Norsku objevují stále častěji ruské špionážní aktivity. Norská tajná služba několikrát odhalila ruské špiony, kteří se vydávali za vědce nebo turisty. Bylo také zaznamenáno podezřelé chování ruských dronů a ponorek v norských vodách, zejména v blízkosti ropovodů a plynovodů. Norsko posílilo svou obranu na severu, hlavně ve Finnmarku, který hraničí s ruskou oblastí Murmansk, domovem ruské severní flotily. Moskva na oplátku začala Norsko obvinovat ze západní hysterie a z nepřátelského chování. Norsko zablokovalo zásobování ruské osady na Svalbardu, Rusko hrozilo odvetou a tak pořád dokola. A pak je tu Švédsko, které má s Ruskem dlouhou historii konfliktů a soupeření. Je to ale zhruba 100 let, co se snaží udržet určitou neutralitu a vzájemný respekt, ačkoliv se obě strany navzájem udržují v bdělosti, těží z toho diplomaticky. Takže nejlepší vazby s Ruskem mají právě Švédové. No a kdo má nejlepší vztahy se Švédskem? Dánsko. Svou historickou rivalitu a nepřátelství přetavili i přes rozdílné názory v blízké spojenectví. Teď se občas mezi sebou špičkují, je to vše ale v mezích dobírání si toho druhého. Dánové občas říkají, že švédština zní jako norština s horkou bramborou v puse, zatímco Švédové tvrdí, že danština je nesrozumitelná i pro Dány samotné. A nebo třeba fotbalové zápasy mezi Dánskem a Švédskem mají vždy velkou atmosféru, protože fanoušci obou zemí mezi sebou vedou přátelskou válku. Když se západní spojenci potřebují dozvědět informace o Arktidě, o severní Evropě nebo o Rusku, velvyslanec vždy zavolá ministru zahraničí Dánska. Například současnému, kterým je Lars Løkke Rasmussen. Ten má mimochodem super komunikaci na Instagramu. Jistě, USA může teď zavolat normálně do Švédska, které se stalo před rokem součástí NATO. Jenže jejich vztahy nejsou tak dlouhodobé, jako právě v případě Dánska. V době studené války sice mělo USA se Švédskem tajné dohody ohledně vojenské spolupráce v případě sovětského útoku, nikdy ale nebyly jejich vazby přátelské. Švédsko bylo vůči USA často kritické, například během válek ve Vietnamu, Iráku, v Palestině a další. A ačkoliv Volvo, IKEA a Ericsson investují v USA nebo Apple, Microsoft a Google působí ve Švédsku. Právě Volvo a Tesla se navzájem nemusí a odráží se to i v diplomacii. Co si myslíš ty, komu bude patřit Grónsko? Kde myslíš, že skončí boj mezi Ruskem, Čínou a Spojenými státy? A bojíš se, co ještě horšího může přijít, nebo je to podle tebe něco, co bychom v Česku vůbec nemuseli řešit? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Koukni i na další fakta v tomto playlistu. Například jak zbohatl nejbohatší člověk na světě, jak Čína kupuje Afriku, anebo kolik celkem už dostala Ukrajina. A jednou za měsíc vydávám videa víc do hloubky, jako je třeba tohle.